tady zdravím vás, Fanu Games kanálu Fanu Games CZ. A vítejte u dnešné informačky, že zajtra bude live stream o 19.00, bude tam se mnou Vianes a Matouš MKO, který se mnou nějakou tu hodinku potom budu natáčet. Hodinku budem já s vami natáčet a potom napadem to ukončíme. Na tom streame si zahráme buď Minecraft, alebo nějaký ten Roblox, ještě nevíme, dohodneme se. Takže, abyste zabudli, zajtra o 19.00 bude stream se s námi, s Vianesem a s Mateusem MKO. OK, takže to by bylo všechno z této informačky a čau.